Výdech. No 100. Výdech. Pogodí. Výdech, hádej. A nashledanou, krokodýle. A nashledanou, kajmane. Nashledanou, Mr. Presley. Nashledanou, barmane. Žádná láska není věčná, jen ať s námi zůstane. Dej si ještě, pořádně. Ale vydechni. Kde hodně vydechuješ. Vydechni, vydechni, Jiří, úplně na sračky vydechni. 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 Já si vzpomenu na písničku. Ja. Vydechni. To je taky dobrý. Jen se hádej. Yeah! Klidně hádej. Já už to neznám, lala. Já už nemůžu s dechem. Já jsem hladná. Tak pokračuj. Jo. Už zás? No jasně. Jak zbyne na mámu. Mama. No básky. A já teď jde. Nám se stalo něco překrásného. Nám se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného. Zamilovala se do něho. Mně se zamotala hlava. No, ale ty děláš chybu, ty se mezi tím nadechuješ. Já musím sem, no. No, už je. Mně to taky nejde. Teď ti pomůžu já. Počkej, Aničko, ten moment. Ty kutile domácí. Jeden kutile domácí. To se ti to válí. A jo, jaký jsou tam ty slova? Musíš víc. Lásko, ty máš denně dekadély. To je takový nezvyklý. Už zase nic neděláš, zase nic neděláš. Jo, já jsem nevěděla, co to tam Tak si dej další dávku. Ještě pár. Velkou. Velkou. Pořád se jenom málíš na tom otomanu po dětkovi. Už zase nic neděláš. Ty kutile domácí, zase nic neděláš. Zase nic neděláš, jenom se válíš na tom otomanu. A sedíš u počítače. Ne, tohle si dej si. Tohle je šupni. Já se půjčím, můžu? Dobře, a pěkně to Můžeš, vydechuješ až do mám konce. ráda. Musíš se nadechnout. No. Máme něco. Vy to mě svědčíš, já se to Řekni dvě slova, začni se smát a všechno z nich těch za to bylo Smysku, kdyby se zasměl. Ale dobrý. Něco ti